Strana 30, cvičení 6, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod a obsah útvaru na obrázku. Tak se do toho pustíme. Nejdříve ten obvod. Obvod O. Tak, a budu si očkrtávat jednotlivé strany abych měl přehled, jestli jsem všechny připočítal. Protože obvod to je součet všech délek jednotlivých stran. Takže začnu tady. 10 cm plus 2 cm a už to je tady. Tady mě chybí tahle ta délka strany. Takže to je vlastně délka této strany minus tato strana takže to je 10 minus 7 rovná se 3 cm, takže plus 3 cm. Teďka jsme tady 4 cm plus tady těch 7 cm a jasně vidím, že tady nemám udanou délku této strany, takže to jsou vlastně, to je součet téhleté a téhleté plus 6 cm. Takže obvod rovná se 10, 12, 15, 19, 19, 26, 32 cm. Tak, to máme obvod, ale ten obsah, no, tak to mě, ještě tady jsem zapomněl, 6 cm dopsat. To si asi rozdělím, tenhle ten útvar, na dva jednodušší útvary, na dva obdelníky. Takže celkový obsah se bude a skládat se součtu dvou obsahů. Bude to obsah tohoto obdelníku a ještě obsah tohoto obdelníku. Takže nejdříve jeden, S1, to je tenhle ten obdelník, takže vynásobíme délky sousedních stran 6 cm krát 7 cm. S1 rovná se 42, ale pozor, centimetrů čtverečných. Tak, teďka S1 máme za sebou S2. To je tady, čili to je tenhle, ten obdelník, 3 x 2 nebo 2 x 3, 3 x 2 cm S2 rovná se 6 cm čtverečných. A vrátím se k tomu celkovému obsahu, takže to je obsah S1, 42 cm čtverečných plus obsah toho S2, 6 cm čtverečných, takže S rovná se 48 cm čtverečných. Podívám se, na řešení. Tak, rozdělili to stejným způsobem, dopočítali ty dvě strany, 3 cm, 6 cm a délku, 32 máme stejnou, ano, 42, jedna plocha, druhá plocha, 6 cm čtverečných dohromady, 48, ještě mě napadá, zkuste to ještě jednou a rozdělit to takhle. Jo, vidíte to, na dva útvary, ale tímhle tím způsobem. Bylo by to možná velice zajímavé. Já vám to tady ještě jednou ukážu. Nerozdělit to takhle, ale jak by to vypadalo, kdybyste to rozdělili takhle. Tak, tohle byla úloha A. No a úlohu B samozřejmě nechám na vás. Vidím tady jednu možnost, jak to rozdělit, ale vy si přerušíte video, vypočítáte je a potom si ho zase zapnete a já vám ukážu řešení. Tak máte hotovo, tak se podíváme na to řešení. Tak, rozdělili to. No, nejdřív dopočítali tuhle tu stranu a tady tu malou. Takže tahle ta strana, to je vlastně 20 cm bez 15, takže tady je to je 5 a tady ta krátká strana, to je 6 cm bez 5, 1 cm. Dohromady obvod 52 cm, rozdělili to takhle. Tak, No a jednotlivé plochy sečetly a dohromady 105 cm čtverečných. A mě teďka zase napadá, co kdybyste to zkusili. Dalo by se to vypočítat i, kdyby se to rozdělilo takhle? Zkuste to.